Možná, že i vy jste si všimli mladých brigádníků, kteří pracují v obci Rapotín. Přesněji řečeno, brigádnicky si přivydělávají u obecního úřadu, kdy natírají, provádějí výkopy, menší zednické či úklidové práce. Více nám na kameru prozradil pan místostarosta inženýr Josef Mikulec. Chci informovat a zdůraznit, že od minulé reportáže bylo proveden velký kus práce především na úpravě zničeného nebo poškozeného majetku, autobusových zastávek, laviček, parků, dlažby a dalších zařízení v majetku obcí. Na této činnosti se kromě pracovníků obecního úřadu podíleli především naši mladí brigádníci, kteří v rámci činnosti na obci Rapotín provedli nezbytné úpravy spojené tady s touto činností. V současné době, tak jak můžete vidět na záběrech, je většina zařízení opravená. Náklady, tak jak jsme si říkali, zhruba budeme schopni vyčíslit na částku kolem 40 000 korun. Jsem přesvědčen, že do nějakou dobu nám tato zařízení v tomto stavu vydrží, s tím, že bych chtěl požádat, aby jsme věnovali všichni zvýšenou pozornost, hlavně těm lidem, kteří si nedovedou vážit práce tady těchto našich brigádníků a veřejných prostředků a tento majetek soustavně poškozují. Přání pana místostarosty bohužel nebylo vyslyšeno. Brigádníci sice zastávku u skláren natřeli, ale nevydržela nepoškozená ani 24 hodin. Neznámý vandal a pisálek měl chuť projevit své skryté umělecké sklony. Celou práci takto zničil. Je vidět, že si práci s natíráním této zastávky nedal. Možná, že by ho rodiče měli více zaměstnat. Mladé brigádníky jsme s naší kamerou zastihli také při úklidových pracích v budově Veduxu. Zde probíhalo vynášení poničeného nábytku nebo spíš kusů, co z nich zbylo, a další úklidové práce. A do třetice jsme zamířili na hřiště tělovýchovné jednoty Jiskra Rapotín, kde se právě pracovalo na usazení nových brankových konstrukcí a následně zabetonování nových patek. Pevně věříme, že zrovna tito lidé nebudou těmi, kteří budou ničit obecní majetek, protože se v létě podíleli zejména na opravách po vandalech a zanechali za sebou pořádný kus práce.